Rok 2020 byl z rozpočtového hlediska mimořádný. Schodek státního rozpočtu byl kvůli pandemii třikrát navýšen, a to celkem o 460 miliard korun. Na konci roku skončilo hospodaření státu v deficitu více než 367 miliard korun, což je nejvyšší schodek v historii samostatné České republiky. Oproti předchozímu roku se jednalo o zhoršení o téměř 340 miliard korun. S pandemií však souviselo podle pokladního plnění ministerstva financí jen 218 miliard korun. NKÚ pokládá poslední prohloubení deficitu na 500 miliard korun v červenci 2020 za předčasné a neopodstatněné. Vláda si tak namísto hledání úspor otevřela prostor k tomu, aby ke konci roku mohla vynakládat prostředky na výdaje, které s epidemií prokazatelně nesouvisely. Příkladem může být jednorázový příspěvek důchodcům ve výši 15 miliard korun. NKÚ srovnal česká opatření na pomoc proti následkům pandemie s údaji z Německa, Rakouska, Slovenska, Polska a Maďarska. V tomto srovnání Česko vynaložilo na přímá opatření druhý nejmenší objem finančních prostředků, konkrétně 5,4% HDP. Naopak, podíl nepřímých opatření, která zahrnují především garance a záruční programy ze strany státu, byl relativně významný. Česká republika je schválila ve výši 15,4% HDP, což bylo po německých téměř 28% HDP nejvíce ze sledovaných zemí. Reálný dopad nepřímých opatření s ohledem na to, že se vyhrazené částky čerpají průběžně, můžeme ale jen těžko vyhodnotit. Z hlediska poměru veřejného dluhu k HDP patří Česká republika mezi nejméně zadlužené země Evropské unie. Nižší zadlužení vykázaly v Evropské 27 pouze Estonsko, Lucembursko a Bulharsko. Na druhou stranu, na roky 2021 a 2022 plánuje Česká republika druhé nejrychlejší tempo zadlužování v EU. Důvodem je plánování vysokých schodků veřejných rozpočtů pro následující roky. Národní rozpočtová rada varuje, že už v roce 2024 může dojít k prolomení tzv. Dluhové brzdy, která je stanovena na úrovni 55% HDP. S ohledem na to, že nerovnováha v příjmech a výdajích veřejných financí má strukturální charakter, není možné ji tedy plně kompenzovat pouze hospodářským růstem. My při svých kontrolách pravidelně narážíme na neefektivní vynakládání veřejných prostředků. Popisujeme jednotlivé případy, jednotlivé oblasti, kde se vynakládají prostředky státu na základě formálně dodržovaných pravidel, ale bez schopnosti měřit dopady a přínosy dotací, investic a intervencí, bez vnímání kontextu celé problematiky. V našich závěrech každý rok naleznete desítky příkladů, kdy k dosažení žádoucího stavu šlo dojít efektivněji, chcete-li tedy s vynaložením menšího množství finančních prostředků.